Promiňte za to blbý světlo, ale natáčím to večer. Původně 10 nebo 9 hodin večer. Teď se omlouvám za světlo. No, vidíte u dnešního videa? Spindry. Ano, spindr je trend v posledním měsíci, roku, týdnu, nevím. No, já nějaký ty spindry mám, původně jen 2, no. A chtěla bych je tady v tomhle videu ukázat. A některý jsem dokonce i nerozbalovala, takže to bylo trošku překvapení. Dneska jsem se kupovala s bráchou, no spindry. No a teďka mám je teda ukážu. Všechno mám ceny a kde jsem to koupila. Může být na to. A potom ještě nějaké věci, co jsem vyhrála nebo koupila na pouti. Na tohle video nebude moc dlouhý, no, jdeme na to. První budou na ukázku spindry. Takže spindry, jich mám docela málo, ale můžu vám jaký ukázat. První je ten zlatý spindr. Takovýhle. Vidíte ten měsíc? Jo, měsíc. No, to je to trochu málo. Druhý spindr. Jo, ještě tenhle spindr jsem teda koupila na pouti, ve stánku a stál 100. Teďka budete na tu cenu koukat. Nebo vlastně nemoc koukat. No, ale sehnala jsem jen spindr za 120. No, já ho tady nemám, já se ho mám u babičky. A no, já vám potom ukážu ještě jeden spindr, což je skoro stejný jako tamten, který mám u babičky a stál 120 a koupila jsem ho v Praze. Druhý spindr. Je tenhle v té krabičce a já jsem to ještě nerozdělávala, takže musím se pustit na to. To tak musím takhle posunout. To tak je menší, než se představovala, ale jako tenhle jsem má takový podobný. Takže vypadá takhle. Také jsem koupila na pouti, stalo 200. No tak ne na pouti, ale v nějakém takovém stánku, co bylo vedle pouti. To je paráda. Měl by se zatočit 7 minut, a to můžeme potom vyzkoušet. Tak někdo se na to viděli. Tak to se nepůjde. Výborně. A poslední věc, kterou jsem koupila na pouti, není žádný pečopák, ale je to. Připravte se, je to strašně roztomilý. Je to... Takže tenhle Meďa. Sakra. Tenhle Meďa, což je poslední věc, to je strašně. A budete se na to šáhlet, to je strašně hebonky. Takže takhle. No to strašně jako strašně hezky, má ještě tu bondíčko, to jako má jen takhle. Já si to má jen takhle. Tak. Vyhrála jsem ho teda na pouti. Tak a to je všechno.